V malebné oblasti pražské Tróji, kousek nad Vltavou a kousek pod Bohnicemi, se rozkládá Zoo Praha. Tři autobusové zastávky v okolí byly zoologické zahradě asi málo. A tak na konci roku 2016 vzniká čtvrtá zastávka Sklenářka. Touto ulicí, zvanou Podhrachovkou, jezdí autobusy už přibližně 50 let a končí kousek odtud u přístaviště přívozu Podhoří. Stejně daleko po silnici na druhou stranu mají zase autobusy zastávku u botanické zahrady Trója a severního vchodu do zoo. Jen na tomto místě dosud nikdy nezastavovali. Usedlost Sklenářka najdeme nad námi nad viniční strání, což potvrzuje, že pěstování vína byl také původní smysl té budovy. Dnes jí podobně jako většinu okolního prostoru vlastní místní zoologická zahrada a slouží jako ubytovací prostor pro hosty. Vtip je v tom, že přístupová cesta k usedlosti nevede odtud, nýbrž od severního vchodu do zoo. Několik set metrů podél ulice Podhrachovkou se táhne ještě africký výběh, jenže z této strany i díky zrostlým stromům není vůbec vidět. Ze zdejší křižovatky tedy odbočuje jen nějaká užitková cesta zřejmě pro zásobování zoologické zahrady a další užitková cesta do vedlejších sadů. A to je prosím všechno. Ničemu jinému zastávka Sklenářka neslouží. Když si uvědomíme, že jsme na úplném konci linky a zastávka je na znamení, nemůžeme si stěžovat, že by její existence nějak zdržovala provoz. Nutno také uznat, že přístup do zoo nějaké množství cestujících vytváří, takže zastávka není zcela bez využití. Ale pořád si nejsem jistý, jestli se hlavně kvůli finančním nákladům na zřízení ta zastávka vyplatí. Proto, ačkoliv se nacházíme v krásné Tróji, můžu zastávku doporučit jen na 39%.